Hezký den, milí diváci. Dovolte mi, abych dnes ve studiu přivítala paní doktorku Moniku Sičovou. Dobrý den. Dobrý den. Vlastně vy jste vystudovaná doktorka, věnujete se práci se třetím okem a taky jste spoluzakladatelka tantrické školy Mohenjo-Daro, je to tak? Ano, je to tak, přesně tak. A jak jste se vůbec dostala vlastně k práci se třetím okem? To je zajímavá otázka. Já jsem vlastně v dětství měla tyto schopnosti velice silné. Vnímala jsem energie různých lidí, viděla jsem auru, dokázala jsem vlastně rozlišit nebo slyšet, co si lidé myslí, a nebo častokrát jsem věděla, co se stane. A také jsem komunikovala v lese třeba s elementály. Bylo to takový jako zajímavý období jako v dětství, ale potom během dospívání, ale hlavně i během studia na vysoké škole jsem, řekněme, o tyto schopnosti přišla, jak jsem přišla do té levý racionální hemisféry, jako díky tomu zápřahu. Ale potom jsem vlastně velice brzo, kolem 20 let, začala věnovat meditacím intenzivně. Objevila jsem vlastně tantrickou jogu Mohenjo-Daro. A vlastně díky těm technikám, které jsou i v Mohenjo-Daru, jsem zase znovu vlastně objevila, nebo řekněme, došlo takové renesanci zpátky vlastně těchto mých schopností. A já vlastně dneska ty schopnosti hlavně používám, když třeba vedu školy, protože vedu hodně kurzy, vedu hodně skupiny, tak vlastně cítím, vnímám, co se děje ve skupině jako takové, vlastně tu energii té skupiny, ale i energii jednotlivce. Často vím vlastně, co mám říct nebo udělat, jenom vlastně nechávám se vést intuicí a vlastně vůbec celou tady tuto profesní dráhu stavím vlastně na intuici. Není tam jako nic naučeného nebo mechanického. No. Jest, jak se to vždycky vyvine, že jo, co je nejlepší pro skupinu, že vás vede jakoby intuice. Ano, ano, jo? co je třeba i slyším, když potom už další dobu medituji s tou skupinou, tak dokonce dokáže rozlišit i třeba hlasy, které mají, když někdo má silnou mysl, tak je to jakoby v tom prostoru hodně cítit a některé myšlenky se dokonce vlastně zhmotňují pomocí zvuku. Tak. A mě by zajímalo, jaké jsou vlastně největší mýty, které jsou spojené se třetím okem? Aha, mýty. Tak tam jde o to, že my vlastně v naší západní civilizaci jsme toto téma úplně odsunuli na okraj, ale ve všech civilizacích starodávných vlastně aktivace třetího oka byla základ jakékoliv duchovní práce. Některé národy, jako třeba aboriginci, protože vlastně člověk, když se narodí, my se rodíme jako intuitivní bytosti, je to náš vlastně šestý přirozený smysl. I děti, když se učí třeba jazyk nebo komunikují s maminkou, tak je to všecko vlastně částečně telepaticky, ale hlavně to učení probíhá vlastně tou intuicí do těch 6 až 7 let. Tak jsem chtěla říct, že třeba aboriginci, oni jakoby v tom neopouštěli tyto schopnosti, které máme vrozené, a proto třeba bylo známé, že dokázali, nebo jsou na to i různé cestopisy, mnoho knih, dokázali vlastně telepaticky komunikovat na dálku. A vlastně takové schopnosti, které se nám teďka zdají jako nadpřirozené, byly součástí vlastně jejich kultury. A nejsou to teda jenom aboriginci, ale máme třeba vlastně celou buddhistickou tradici. Vlastně budhové jsou znázorňovány s aktivovaným třetím okem. V Indii je to vlastně Šivovo oko jako znak nejvyšší moudrosti. V Egyptě Horovo oko jako vlastně znak napojení. Takže ve všech těchto civilizacích lidé vlastně toto brali jako velice důležitou součást vlastně duchovního života, ale i takového každodenního života. A my naopak vlastně to máme tak, že se je v nás takový jakoby zakořeněný až strach, který pochází hodně vlastně z období inkvizice, kdy bylo vlastně 10 000 vědomých žen, ale i mužů vlastně systematicky upalováno, a ta obrovská vlastně to obrovské zranění na té naší západní společnosti. Takže my máme strach, že se jedná o něco nadpřirozeného, že se jedná o něco nebezpečného, že hlavně se k tomu tématu třetího oka nějak nepřibližovat. Jo, jako kdyby to bylo tabu. V kolektivním vědomím, jakoby neustále? Ano, je to stále vlastně v kolektivním vědomí, jenom takový jakoby nejodvážnější lidé vlastně jako kdyby s radostí se do tohoto tématu pouštějí. A já vlastně v těch svých školách ukazuji nebo učím, že se jedná opravdu o velice přirozenou součást naší vlastně přirozenosti, a že existují specifické meditační techniky, které jsou určené na oblast třetího oka, které velice přirozeným způsobem
způsobem vlastně rozvíjejí naši schopnost vlastně intuice, rozproudují energii v šesté čakře, že člověk cítí napojení. Takže jenom jsem chtěla říct, že největší mýtus, že to je obava, a já vlastně chci ukazovat a ukazuji, že vlastně je to naše přirozenost. Jo. A vlastně říkáte teda, že tyhle schopnosti může mít každý? Že to není jenom teda pro určité vyvolené? Ano, ano. A ještě vlastně si myslíme, nebo často takhle to vyznívá, že ta aktivace třetího oka nebo ta rozvoj intuice, že samozřejmě přirozeně jí disponují lidé, kteří jsou léčitelé, ty mají hodně od malička rozvinutou intuici, anebo vlastně to jejich životní poslání, ten plán ten jejich duše vlastně dává jakoby ty léčitelské schopnosti a tu schopnost vlastně léčit mimo tu racionální mysl, ale nebo třeba kartářky. Jo? A potom, že pro všechny ostatní, to je úplně něco jako nějaké. Ale vlastně tak to není, protože když my jsme třeba, nebo v mém kurzu je obrovské množství lidí, protože tam je už několik tisíc lidí, tak když je člověk třeba učitel. Učitelky vlastně rády se o toto téma zajímají, protože vlastně děti jsou hodně intuitivní a oni to cítí a chcou učit vlastně z té intuice. Tak když člověk třeba učí děti nebo i kohokoliv, tak potom vlastně díky té aktivaci toho třetího oka nebo té silnější schopnosti cítí, co ty děti potřebují, cítí, co se děje v tom kolektivu, kdo třeba je někde oslabený. A je to takový jakoby velice jasný pocit vlastně z člověka, ze skupiny, co dělat, je tam jasné vedení. Nebo třeba i lékaři používají hodně intuici. Třeba jedna paní sdílela, že šla do toho kurzu, protože její dědeček byl lékař a dokázal už od dveří poznat třeba, když ten člověk měl rakovinu. Jo, dokázal to jako kdyby okamžitě vlastně pocítit, i když byl jako vzděláním jako z toho západního světa a ona chtěla vlastně ty schopnosti v sobě taky jakoby znovu z toho rodu získat zpátky. Takže lékaři, učitelé, ale i třeba, když někdo obchoduje s akciemi, je jeden známý akcionář, podle kterého se, to jako v Americe, podle kterého se potom všichni řídili, protože měl prostě jakoby až nadpřirozený schopnosti v tom jakoby určit, jako který ten obchod bude nejvýhodnější. Jo, na základě žádných matematických pouček, ale prostě jasně ho tam vedla vlastně ta aktivovaná intuice. Takže to používání té intuice zdravé je v tom, čemu se věnujeme, kde máme tu největší vlastně naši pozornost. Takže to není o tom, že okamžitě začneme vykládat karty, když nás to vlastně v podstatě ani nezajímá. Jo, nezajímá. Jo, není to... Že to může být taky mýtus, že? Že vlastně jako třetí oko, tak to znamená, že už musíte být kartářka, léčitelka a tak dále. Ano. A vlastně můžete být úplně, jak to říct, úplně vlastně běžný člověk. Ano. A používat to úplně... v základních věcech v životě, dá se říct. Ano, ano, i třeba se může stát, nebo to taky vlastně se děje hodně rychle, když se začne s tím pracovat. Taky sdílela jedna paní, že prostě začala dělat ty techniky třeba tráták nebo sun gazing, to jsou takové specifické techniky pro to třetí oko a už jakoby brzy obouvala vnučku a teďka jí něco odpověděla. A ta vnučka říká, ale babi, já jsem ti to neříkala jako nahlas. Takže vlastně ta telepatická komunikace nejvíce mezi členy rodiny funguje vlastně nejsilněji mezi rodiči a děti, anebo mezi děti a prarodiči. Tam často vlastně ty prarodiče rychle objeví tu schopnost takové jakoby telepatické komunikace se svými dětmi. No. Takže vlastně pak slyší v hlavě, že jo, co odpovídá to dítě. A nebo člověk ani to jako třeba neslyší, ale rovnou na to odpoví. Že se vynechá otázka. Jo, třeba nevím, jestli pojedeme, do akvaparku a on řekne, ne, miláčko, dneska nikam nejedeme. A přitom ta otázka byla jenom ve vzduchu. Jo? A byla jenom vlastně v té hlavě, třeba se to neodvážil ten člověk vyslovit. Takže to jsou takové jakoby jednoduché, že to je na blízku, jako jednoduché aplikace té aktivace třetího oka. A vlastně je to třeba jako silnější mezi členy rodiny, než třeba, když by někdo potkal nějakého náhodného člověka na ulici a třeba slyšel nějaké myšlenky? Ne, takhle, ono to není o tom, že aby jsme slyšeli myšlenky, protože ta aktivace třetího oka, to je duchovní schopnost. Je to o tom, že člověk se vlastně napojí, jak tak jako třeba naše běžné oči vidí realitu, která je ve hmotě, tak vlastně to třetí oko je orgán, nebo šišínka mozková, je orgán, který vlastně nás spojuje s tím jemně hmotným světem.
vlastně s těmi vibracemi, které tvoří, řekněme, 99% vesmíru tvoří vibrace a jenom teprve 1% tvoří vlastně teprve ta hmota. A vlastně šišinka mozková je taková anténa, která vlastně přijímá ty jemně hmotné vibrace. Tak jenom vlastně jsem chtěla o tom, že třeba taková ta lehká telepatie, to nacítění, že to je takový spíš vedlejší produkt něčeho vyššího. A to vyšší je, že když člověk začne vlastně používat šišinku mozkovou a dělat vlastně ty správné techniky, tak začne cítit vlastně obrovské napojení, takovou lepší orientaci v životě. No hlavně takovou vnitřní spokojenost, takové napojení a naplnění. Aha, no. Takže když teda jakoby aktivujeme to třetí oko, tak jakoby vlastně člověk jako pociťuje to větší naplnění, nebo co třeba ještě přichází s tím, když to jako zaktivujeme? Když, ještě jsem chtěla říct, že jsou to vlastně techniky takové, že to není o tom, že by člověk jako nějaký jiná bytost vám to třetí oko aktivovala. Samozřejmě existují jako šaktipát, vlastně třeba osvícený mistr, třeba Osho nebo jiní mistři dávali vlastně energii přímo do třetího oka. A já jsem taky několik takových vlastně seancí absolvovala. Musím říct, že to jako je silné, že člověk cítí opravdu obrovské jako je tak zaplaven obrovskou láskou, že ani to nemůže jako dlouho, třeba několik týdnů, jakoby zpracovat, rozdýchat, tak to je jedna cesta, to je ta šaktipát. To je taková cesta, co spíš dělají indičtí guruové nebo třeba i šamani v Mexiku. Ale člověk může s těmi technikami pracovat i sám a potom používá svoji vlastní bioenergii. Že tam není nikdo zvenku, kdo by vás jako posunul mílovými kroky, ale vy sami vlastně každý den třeba nějakou krátkou 7minutovou meditací vlastně člověk rozproudí tu energii v té šesté čakře a vlastně otevře se znovu a znovu sám, jako kdyby do toho prostoru. A ty techniky jsou hodně účinné, musím říct si. No, fungují vlastně rychle. Za jak dlouho vlastně je možné tak aktivovat třetí oko třeba? Jestli to trvá, já nevím, třeba musíte meditovat nějakou dobu, nebo jestli to jde nějak i rychleji. Ten meditační stav mysli je důležitý, protože meditační stav mysli znamená, že v našem mozku neprobíhá něco, čemu se říká beta vlnění. To je, když přemýšlíme nebo když jsme ve stresu. Když nám tam probíhají myšlenky, tak to se dá i na EEG mozku znázornit jako beta vlnění. To je takový vlastně takové to vlny, řekněme. A to beta vlnění je hodně silné. Ono je spojené s tím, abychom vlastně přežili, abychom reagovali na sebe, abychom dokázali hovořit. Ale vlastně ten hlas intuice, nebo ty myšlenky jsou trošku něco, když chceme pracovat s intuicí, tak ty myšlenky jsou spíš jako kdybychom třeba byli na ulici a tam hrála nahlas hudba, jako činely a bubny a prostě kdyby tam hrála takhle obrovský nahlas hudba, to jsou ty naše myšlenky, což je vlastně takový největší problém západní civilizace, protože my vlastně chodíme hodně do školy, takže od 6 do 20 let prostě neustále používáme to beta vlnění a potom už v tom pokračujeme a vlastně lidé nejsou v přirozeném meditačním stavu, ve kterém bychom měli jako kdyby být, ale jsou v tom beta. Takže ta beta hodně to jako kdyby ruší. A vlastně ta intuice, ona hovoří k člověku v okamžiku, kdy vlastně přepneme do alfa vlnění, do takového meditačního stavu, nebo jsou hlubší, vlastně hlubší meditační techniky na teta vlnění, nebo dokonce i třeba delta. To se vlastně ten mozek jako kdyby úplně zastaví, jsou tam jenom takové krásné, dlouhé, táhlé vlny. A potom ta intuice, vlastně ty signály jsou jako perfektně slyšitelné, nebo vnímatelné. Jo, člověk to může vidět jako vizuální obraz, že jakoby vidíte obraz, třeba i toho zachytíte, že najednou vidíte, co se stane, vidíte určitý obraz. Takže nějaké jasnovidění. Ano. To má asi zhruba 20% lidí, že ty frekvence jsou tou šišinkou přenášené do vizuální části mozku, na které je ta šišinka vlastně napojená a člověk vidí jakoby záblesky, jo, nebo má vizi. A nebo si ještě taky můžou zdát takové prorocké sny v noci. Jo, takže to je ta vizuální kortex. A potom ještě můžeme třeba i mít jasnoslyšení, že vlastně jako kdyby slyšíme ten hlas. A třeba jasnoslyšení má jeden známý léčitel, teďka Anthony Williams, kterému se říká moderní Edgar Cayce.
vydal hodně knih, ty knihy jsou ten jako... mystický léčitel? Ano, mystický léčitel. A on vlastně má od 3 let jasnoslyšení. A nemá jasnovidění ani jasnocítění, ale jasnoslyšení. Prostě když komunikuje s pacientem, tak slyší, co má dělat. Takže to je to jasnoslyšení. To má malé procento lidí, většinou třeba 1, 2, 3%. Či spíš jako mají to vidění, než to slyšení. Vidění a potom ještě jakoby cítění, že to vlastně cítíme v břiše. Jo, nebo že cítíme, že najednou máme pocit, a když tomu pocitu nasloucháme a když se ty signály naučíme rozeznávat, tak například máme pocit, že jako opravdu to není partner pro nás například. Jo. Že to jakoby na tom těle poznáme, jako skrz, jako že to tělo nám to dává najevo, dá se to tak říct? Ano, tělo to dává najevo. Cítění, že cítíme, že ten není, například, ten není pro tam nás. Taková tendence třeba utéct, schovat se, nebo zastavit, nejet někam, nebo třeba přibrzdit, když je to třeba nějaké nebezpečí na silnici. To má hodně muži, to mají. I můj bývalý manžel to měl, že vždycky věděl, on jezdil 140 i v zatáčkách, ale věděl, kdy má přibrzdit, když tam prostě měl něco vběhnout. Takže vlastně se třetím okem, teda dá se říct, že se pojí vize, intuice, jasnoslyšení, jasnovidění, nějaké to jasno cítění, ještě něco třeba? Nebo... Ještě vlastně taková zajímavá oblast, která se rozvíjí také v podstatě hodně rychle, to naše přirozená určitá schopnost je lucidního snění. Že člověk, když vlastně začne pracovat s tou oblastí té vlastně šesté čakry, když jako kdyby rozvíří energii a vlastně rozšíří, i třeba se díky té aktivaci třetího oka se rozšiřuje aura, je vlastně silnější, člověk je ve vyšších vibracích. Tak potom velice, nebo jakoby tak určitým způsobem přirozeně, člověk se dokáže vlastně do svého snu probudit a v tom snu třeba řídit si, že se někam pohybuje, to jsou takové jakoby první zážitky z toho lucidního snění, ale co je třeba důležitější, že dokážeme, i pokud třeba máme nějaký konflikt nebo něco, co se dlouhodobě třeba táhne, tak v tom lucidním snění, kde není zapojená ta mysl, tak my dokážeme jako kdyby nahlédnout do podstaty té věci a jako kdyby s ní pohnout. Jo, jakoby dostaneme se za svoje strachy a třeba dáme si takový, já učím třeba takové techniky, že si dá člověk záměr předtím, pije třeba ametistovou vodu ještě na posílení vlastně toho lucidního snění a může třeba člověk i léčit, pokud má třeba sám nějaké obtíže, které prostě se mu táhnou a nedokáže prostě už jakoby všecko vyzkoušel, tak i v tom lucidním snění dokážeme vlastně sami sebe vlastně v té jemně hmotné úrovni účinně léčit nebo uzdravovat. Takže jsou to i takové schopnosti, které nejsou jenom pro ten náš denní svět, ale i pro ten noční svět. Noční svět. Dá se říct, že vlastně v tom lucidním snění může mít člověk najednou nějaký nadhled a proto jako uvidí ty věci vlastně jinak a tak se jako vyléčí, nebo jestli jsem to pochopila správně? No, nadhled, ale spíš se dokáže třeba napojit na zdroj. Je nádherné dělat třeba meditace v lucidním snění, protože tam je člověk vlastně úplně propojený a ty energie jsou daleko silnější než vůbec jakoby za běžného stavu. Protože ten zbytek toho mozku je v té alfě, ale většinou v deltě až v tetě. Takže jako kdyby to cítění těch kosmických vibrací je, nebo to ladění se tou šišinkou na ty vibrace je vlastně silnější. A mě by zajímalo teda, čím vlastně třeba si to třetí oko zavíráme v životě? Zavíráme. Co vlastně děláme špatně, že najednou je to zavřený? No, většina lidí, bohužel má to tady v naší západní civilizaci, to třetí oko vlastně zavřené. I když ono je doslova hladové a i když začne i běžný člověk vlastně meditovat ty techniky do toho třetího oka, tak už během třeba 10 dnů, 14 dnů začne cítit vlastně první příznaky a tomu vlastně pomáhá i udržet se na té cestě. Takže ty první výsledky jsou poměrně rychlé a jsou takové, jako že člověk jako získá wow, jo, i já to třeba dokážu, je to vlastně skvělý. Ty první vlastně příznaky jsou, že člověk cítí jako kdyby šimrání,
tlak na třetím oku, začne vlastně během těch meditací vidět a cítit světlo, velice výrazné a silné, to je dané tou aktivací té šišinky mozkové, tam dochází takovým piezo k elektrickým výbojům, že to světlo není o tom, že by si to člověk vizualizoval a sám si jako meditoval do světla. Když se dělají ty techniky toho třetího oka, tak to světlo se tam tvoří vlastně v té šišince, ona má takové jakoby vlastnosti. Takže vlastně ty záblesky, nebo člověk začne cítit i v tom oblasti třetí oku vidět a cítit obrazce posvátné geometrie. Aha. Jako kdybychom si to představili, že se díváme do kaleidoskopu a tam, jak máme kaleidoskop, tak vidíme vlastně takové fraktály. A to aktivované třetí oko, nebo ta šišinka, když začne vlastně jako anténa přijímat ty vibrace, tak vlastně se to překládá do našeho vizuálního kortexu jako takové vlastně nádherné, geometrické, měnící se obrazce. A s tím jsou spojené i silné emoce, že člověk, když se toho nezalekne, to je další chyba, vlastně zaleknout se toho, že jak to, že najednou cítím, vnímám světlo, cítím vlastně silné takové vibrace, napojení nebo veliké lásky a třeba se člověk úplně může leknout. Takže toho se neleknout a naopak vlastně do toho se uvolnit, meditovat a vlastně propojit se s těmi, s tou energií. A díky tomu, vlastně, jak se aktivuje ta šišinka, tak se potom, protože tady jsou vlastně určité specifické vyšší vibrace, tak se začne i naše aura vlastně rozšiřovat, zesilovat. A člověk jako kdyby funguje v tom životě, vždycky poskočí o takovou jakoby jednu úroveň výš, že začne fungovat třeba z druhé čakry nebo z první čakry, nebo hodně lidí funguje ze třetí, ale i třeba ze srdce hodně lidí funguje a najednou třeba to srdce se silně propojí vlastně s tou šestou čakrou a začne docházet takové jako kdyby výměně. Jo, takže říkáte nezaleknout se, jo, nezaleknout když se, začne ano. člověk vidět různé věci. A vlastně jste ještě říkala, že třeba po 10 dnech jsou, jako když nějaké techniky provádí, ty správný, takže jsou vidět nějaké výsledky teda. Že to nemusí trvat, já nevím, několik let. Ano, jo? Ano. A samozřejmě jakoby ta aktivace třetího oka nebo vůbec ta duchovní práce, to je taková jako kdyby spíš celoživotní cesta, že člověka to i tak jakoby nějak baví a cítí, že to je prostě takový jako jeho směřování, že tak vlastně chce žít, ale právě, že hodně lidí třeba začíná s těma technikama a potom právě ty výsledky jsou vlastně takové, jako kdyby, že najednou třeba něco víte, že máte udělat a potom se potvrdí, že to tak bylo a člověk jako pocítí takovou vnitřní radost a cítí, že má to smysl. Jo. To třeba můžu říci, že třeba nějaké zkušenosti, ale ještě jsem se chtěla vrátit jednu takovou zmínku k tomu, že člověk cítí, vnímá to světlo v té aktivované šišince, tak je to, když třeba se podíváte na obrazy osvícených mistrů, třeba může to být i Buddha, který je znázorňovaný s aurou, nebo i třeba Ježíš je častokrát znázorňovaný s aurou, a i máme to i vlastně v tibetské tradici. Všude, jako kdyby na těch obrazech, je znázorňované vlastně zlaté světlo, aura kolem hlavy. A to je vlastně to symbolické znázornění toho aktivovaného třetího oka, kterým vstupuje vlastně to světlo do těla. A když bychom zůstali u naší, vlastně naší kultury trošičku, tak vlastně i v Bibli je verš, který vlastně říká, že nechtě vlastně tvé oko lampou tvého světla a když je to oko, a myslí se tím jako třetí oko, naplněné světlem, tak i celá tvá bytost je naplněná světlem. Je to vlastně nádherné vyjádření toho, že vlastně i v té mystické tradici vlastně křesťanství se vlastně pracovalo se třetím okem. Pozdější samozřejmě ne, to všechno bylo vlastně potlačeno, vymazáno, protože vlastně čarodějnice potřebovali říkala, spíš, aby člověk byl závislý na nějaké té struktuře. Ale tam nebudeme zabíhat, jenom jsem chtěla říct o tom světlu a jak je to vidět i třeba na těch obrazech nebo na tom umění. Vrátíme se ještě k otázce, jak tedy třetí oko zavíráme, co děláme špatně vlastně, jsme tak odbočili, že jo? Určitě, určitě.
No, jde o to, že to třetí oko je hodně jemně hmotný orgán. Vlastně je to šišinka mozková, která je takto hluboko v mozku. Tady člověk si často myslí, že to je za čelem, takže ne, to je v geometrickém středu mozku. Tak když dáme vlastně ruce si takhle, tak tam je až ta šišinka mozková. Se zkouším. A když my té šišince mozkové škodíme určitými věcmi, kterými děláme, tak můžeme, řekněme, meditovat hodiny dně, ale ten účinek vlastně těch některých špatných návyků je tak silnější, že vlastně potlačí ty výsledky té meditace, protože meditace je jemně hmotná. A o co se jedná přesně? Je to několik věcí vlastně té naší moderní civilizace. Je to, když se člověk dívá večer na televizi, večer, protože ta šišinka, ona je hodně aktivní mezi 10. a 4. ráno, kdy produkuje hodně vlastně takového hormonu melatoninu, to je hormon i napojení. Takže když my vlastně se třeba po 8. nebo po 9. díváme na tu vlastně televizi a vnímáme to záření, tak to záření má takové jako kdyby silné účinky na tu šišinku mozkovou, přímo i jako fyzicky, že například se i měřitelně, na to jsou obrovské třeba i výzkumy na Oxfordu dělali, že se měřitelně i sníží ta hladina melatoninu, to napojení se sníží. Takže to je jedna věc. Takže to večerní sledování televize. Takže televize není dobrá. Ne, večer. Třeba večer, přes den je dobrá, to nevadí, to modré světlo a ty frekvence, se tam není ta interference, tam je důležitý to období té noci. Jo. Je to i modré světlo z mobilu nebo ze čtečky, také večer. To vlastně to modré světlo blokuje šišinku. A třeba jak dlouho před spaním by se teda nemělo koukat na televizi? Jak vždycky, když třeba začíná taková tma, to znamená, že večer to je třeba mezi 7. a 8. a v létě, když jsme takový jakoby aktivnější, chceme být ještě čilí, tak je to mezi 8. a 9. By už člověk vlastně neměl tu šišinku, řekněme, jako kdyby knockoutovat. Jo, už by. Jo, takže mnoho lidí třeba opravdu medituje, ale potom večer se kouká ještě večer na zprávy na mobilu a to modré světlo vlastně blokuje tu produkci toho melatoninu, ale hlavně má vlastně fyzický vliv na šišinku mozkovou. Proto třeba i moderní věda, nebo iPhone, nebo i všechny různé ty apky jsou, že přepnete, vypínáte vlastně to modré světlo na iPhoneu, jo, protože to má jakoby prokazatelný vliv na tu šišinku. Takže to je to modré světlo, televize. Potom hodně škodí i Wi-Fi. Wi-Fi přes den, teda hlavně večer. A nejhorší je taková Wi-Fi, kterou má člověk třeba u hlavy nebo v ložnici. Mm-hmm. Protože ta šišinka znovu, ona v sobě obsahuje také piezokrystaly, které jakoby to byly krystaly. A oni, když tam máte tu frekvenci té Wi-Fi, které jsou to takové vysoké frekvence, tak ona, ta šišinka, jako je přebuzelá. Že jakoby ta Wi-Fi zrovna, jako když je člověk jakoby v blízkosti té Wi-Fi, ještě hlavně té domácí, která je nejškodlivější v podstatě, takže potom vždycky radím třeba aspoň na noc vypínat Wi-Fi, anebo když je to možné, tak přepnout na kabel, na kabelové připojení. A ještě další jsou věci, těch věcí je hodně. Vlastně ta šišinka je náchylná, dokonce kalcifikuje, že se část z ní stává, vytváří kolem sebe takovou krustičku, je to vidět i na vlastně zobrazovacích metodách, třeba když se dělá sken mozku, tak je tam vidět, že ta šišinka je zvápenatělá. A to je právě to, že ona se brání tady těmto negativním vlivům, hlavně ještě třeba flóru z past. Zubní pasta. Ale to je skoro ve všech zubních pastách. No, mělo by se používat vlastně zubní pasta bez flóru, která se dá koupit kdekoliv i za pár korun, protože ten fluorid je vlastně neurotoxický a hlavně působí na šišinku mozkovou. To jsou i také. Takže jako, na naší intuici potom. A potom vlastně na naší intuici. A bohužel je to i něco, co máme skoro všichni, a to jsou amalgánové plomby v zubech. A ty taky ovlivňují teda. No, protože vlastně kdykoliv pijeme kafe, něco horkého, nebo žvíkáme žvíkačku, tak se uvolňují výpary rtuti, ty se dají dokonce i měřit, že třeba si zažvíkáte, máte, a ta šišinka mozková díky tomu čichovému nervu a vlastně tomu přímému propojení, ona je na tu rtuť vlastně háklivá. Takže to jsou takový pár takových věcí. Že vyměnit za bílé blomby. Ano.
Jo. Mm-hmm. Takže takhle televize, teda Wi-Fi, vlastně ty blomby. Fluoridová pasta. To je takový největší škodiček. Když toto jako kdyby odstraníme, tak potom ty jemně hmotné techniky meditační mají takovou jako kdyby větší šanci zafungovat. Takže tím se dostaneme vlastně k otázce, čím otevřeme naopak, čím otevíráme vlastně intuici třetí oko. Tak v prvé řadě je vhodná i jako kdyby začít meditací, kterou ale člověk musí rozvíjet trošičku déle, aby v něm začala být účinná. Protože, jak jsem říkala, že ta naše mysl, ty myšlenky jsou jako ty činely, jako ten hluk na té ulici, když tam je třeba velká kapela, tak ta intuice je třeba takový, řekněme, pasáček, který tam hraje na flétnu, nebo nějaký umělec, který hraje na flétnu. Mm-hmm. A on je na té ulici taky tam hraje, je tam slyšet. Ale ta hudba, to betavlnění je vlastně silnější. Takže ještě předtím, než děláme meditace do třetího oka a máme pocit, že hodně nám běží myšlenky v hlavě, tak je potřeba dělat techniky, které se jmenují no mind nebo gibberish. Prostě všechny techniky, které nás vedou jakoby mimo mysl. Jo. Nebo to může být i tak, že si jenom, někdo to dokáže třeba i tak, že si jenom tak v klidu sedne, zavře oči a za chvíličku se ponoří do takového přirozeného stavu, nemá tam myšlenky. Ale třeba někdo to dokáže tak, že jde běhat a vypíná myšlenky. Nebo že háčkování, tak vlastně lidé jakoby objevují přirozené meditační techniky. Jakákoliv meditace není nic vlastně těžkého, je to vlastně stav bez myšlenek, do kterého my vstupujeme buď přirozeně, nebo nějakou metodou. Takže to je první takový jakoby základní kámen, aby ta hudba té flétny byla slyšet. Mm-hmm. Jo? Aby jsme stlumili ty všechny bubínky. Jestli tam běží moc ty myšlenky, tak ty potom nejsou. Vlastně to není ta intuice. A potom jsou techniky, kterou bych i dneska jednu chtěla představit. Taky můžeme dát potom na závěr. Na závěr třeba, dáme. Ale co třeba takhle jakoby hodně pomáhá, jsou techniky třeba s kameny, s drahými kameny. Vlastně ametyst má vlastně stejné, vlastně každý kámen má vyzařuje určité jako kdyby vlnění. Takže třeba ametyst je dobrý, ametystová, i třeba ametystová voda podporuje intuici, nebo i meditace vlastně s ametystem. A ty drahé kameny, to není jenom nejlepší je teda neopracovaný, surový ametyst, než ty tromlované. A vlastně tu práci s těmi drahými kameny používal třeba i náš Karel IV., který pocházel z jasnovidého rodu. A nebo svatováclavská koruna je vlastně poskládána tak, aby vlastně v té oblasti toho třetího oka tam vlastně působil ametyst a ostatní kameny na aktivaci té intuice. Používali to i francouzští panovníci, vlastně tuto konfiguraci kamenů, ale není i vlastně faraonové. Když se podíváte na vlastně tu čelenku faraonu, tak tady oni mají tady posvátnou kobru Ureaus, nejčastěji s ametystem. Posvátná kobra Ureaus, která symbolizuje probuzenou kundalini energii, většinou tady je třeba takový had na hlavě, a ten ametyst. A vlastně protože ten ametyst má opravdu obrovskou sílu. Nebo i třeba knižky ve starém Řecku nosily takovou čelenku, která se říká diadém, vlastně nejčastěji s ametystem v té oblasti toho třetího oka. Nebo třeba i sultáni v Ománu, kde se používali třeba křišťál. Takže ametyst je už perfektní kámen, já mám doma obrovské, obrovské ametystové geody. A surový říkáte teda, jo? Nejlepší je surový, takhle, aby tam byly ty křišťály a samozřejmě čím ten kámen je větší, já mám doma i takovouhle geodu, tak vlastně to vyzařování je silnější. Takže teda, a jenom ametyst nebo ještě i nějaké třeba jiné kameny? Ametyst je nejsilnější. Nejsilnější, jo? Nechci se jakoby zamotat potom do těch kamenů. Určitě chápu. Určitě ještě potom jsou vůně, třeba kadidlo, které se používá, a nebo palo santo a vlastně šalvěj. Je to proto, že vlastně naše čichový nerv taky souvisí vlastně se šišinkou mozkovou a vlastně ten čichový nerv také kouká v našem nosu. A vlastně ty vůně, oni velice silně ovlivňují člověka. A vlastně tyto specifické vůně, kadidlo, salopanto,
šalvěj vlastně pomáhají vlastně k té aktivaci, nebo je to takové pomůcky. Takže jakoby vykuřovadlo, myslíte, jo? No, když se to zapálí vlastně ten člověk, když tak pomůže. Ano, když jako medituje a má tyto pomůcky, tak ta meditace je silnější. Určitě silnější. Nebo tam techniky do toho. Takže šalvěj a dobrá. Jaké online kurzy vedete? Aktivace třetího oka, pokud si pamatuju dobře, jestli byste to mohla divákům přiblížit, co vlastně v tomhle kurzu je čeká? Jasně. Já jsem vlastně dlouhé roky, 20 let, vedu fyzické kurzy v meditačním centru Lažánky, ale teďka, jak byla vlastně ta korona, tak jsem přešla jakoby na rok plně do online a ukázalo se, že to funguje, že lidé opravdu vlastně meditují, dělají ty techniky, mají výsledky a já jsem z toho ohromně nadšená a ještě vlastně zasáhnou ty meditační techniky toho třetího oka více lidí, vytváří se takové jako kdyby silnější morfické pole, když teďka vlastně ty techniky třeba dělá 5000 lidí najednou, sdílejí si to navzájem, tak já z toho mám jakoby obrovskou radost, že i ten online svět funguje dobře, že tam je takové jakoby nadšení pro tu praxi, že tam nemusí být někdo, kdo stojí s bičem nad váma, ale že opravdu vlastně každý člověk vlastně jde a vlastně dělá ty techniky. Takže já nabízím takový něco, co mu se říká základní kurz aktivace třetího oka, to je 3měsíční kurz, kde se učíme, řekněme, základní techniky k aktivaci třetího oka, jako je tráták, sun gazing, potom tam hovořím o detoxikaci šišinky, o takovém určitém specifickém postupu, jak vlastně tu šišinku i detoxikovat. Takový, je to další dvouletý protokol, je to teda na další dobu. A takže to je jakoby v základním kurzu a potom, když člověk chce jít dál, když ho to zaujme, tak je pokročilá škola, která trvá 9 měsíců. Každý měsíc je nové téma a tam se věnujeme právě tomu lucidnímu snění, pobytu v temnotě, technikám na energetické očištění třetího oka, ananze, to jsou takové techniky, které pocházejí z taoismu, jakoby, které používal třeba Lao Tzu, nebo Migalo, to jsou vlastně techniky, které pocházejí z aboriginské tradice. A tam jde o to, že člověk jako kdyby během toho roku jde sám nebo postupně i vlastně s tou skupinou hlouběji do těch technik a už objevuje pro sebe ty další světy. Pobyt v temnotě je jako jedna základní aktivační technika pro třetí oko, je to jedna z nejzásadnějších technik, ale většina vlastně lidí, co to tady praktikuje, to nepraktikují úplně správně. Dělají to spíš jako takový pobyt v temnotě, ale to má být pobyt v temnotě s aktivací třetího oka. Takže to je vlastně v tom pokročilém kurzu, který vedu. A na jakých stránkách webových to můžou diváci najít? Jaké jsou webové stránky vaše? Je to podle mého jména, tak je to monikasicova.cz, monikasicova.cz. Je tam i na těch stránkách rovnou třeba i jako dáreček hudba k aktivaci třetího oka, ke stažení, protože když jsme se toho nedotkli, tak hudba je velice důležitá, specifické frekvence, nejlépe solfeggio frekvence 852 Hz jsou frekvence, které aktivují třetí oko. Ne každá hudba, třeba relaxační, ty způsobují spíš relaxačně na tu aktivaci třetího oku, potřebujete i řekněme správnou hudbu. Takže je třeba správná, nebo jedna z těch frekvenčních meditací je i ke stažení na mých stránkách, takže kdo by chtěl, můžete si určitě stáhnout. Dobrá. Zdarma. A máte teda pro nás připravenou nějakou meditaci vlastně na aktivaci třetího oka, nebo co pak máte pro nás ještě připraveného na závěr? Ještě jsme se bavili o tom, ano. Že jaké zažili účastníci vlastně ty výsledky, jestli bych sem mohla něco říct ještě před tou meditací. Dobře. Tak bych zmínila dva, které vlastně sdíleli v té naší facebookové skupině, kterou máme podpůrnou. Jedna lékařka začala dělat ten tráták a sun gazing vlastně 14 dní, 3 týdny a potom vlastně psala celá nadšená do té skupiny, že, nebo po měsíci, že měla takové jakoby vnuknutí, že chce se sestřičkama probrat, měli tam defibrilační přístroj na srdce
a že chce probrat jakoby znovu celou tu resuscitaci a prostě znovu celý probrat ten postup. Jo, takže to znovu celý probrali, protože ten defibrilátor je přece jenom jako takový stroj, který člověk musí umět ovládat a ona má jenom nějakou ordinaci, není to žádná kardioložka. A potom přesně za 2 dny, co to udělali, si říká, že se jí poprvé v životě stalo to, že tam jedna mladá žena, bylo jí kolem 40 nebo 50, skolabovala, měla fibrilaci srdce a oni tím, že měli ten postup naučený a i ty sestřičky zareagovaly vlastně bez jakékoliv zaváhání, tak i zachránili život, protože tam je důležité to nahodit to srdce hned, že za 3-4 minuty už jako vlastně ten člověk zbytečně odejde z tohoto světa. A mě taky úplně mrazilo z toho, jak jsem četla, jak jsem četla to její sdílení. A to bylo proto, že ona byla úplně jakoby vedená, měla strašně silný, intenzivní pocit, že to má udělat. Jo? A spoustu takových jakoby drobných i nedrobných vlastně příhod začne člověk zažívat. Mm-hmm. No, sám nebo v té skupině. A v té skupině je to perfektní, že to člověka i třeba tak jako kdyby inspiruje a opravdu že ten člověk si nevymýšlí, nepsal by tam, stovky lidí by nepsalo, jaké mají výsledky a nebyla by to, jako, řekněme, pravda. Jo? My jsme takový trošku nedověřiví Tomáši. Takže, takže to jsem chtěla říct, takové pozbuzení, že to má i smysl třeba i někdy, že to může zachránit život, nějaké rozhodnutí. A už jsme toho dneska teda řekli hodně. Ještě bych teda zmínila tu meditační techniku, kterou si můžou diváci dělat. Ta technika je taky ke stažení na mých stránkách, ten popis, takže můžete se k ní dostat, kdybyste si to všechno nezapamatovali. Ta technika, vlastně ta základní, kterou používala třeba, ona pochází vlastně z tibetské tradice, ze Shivanetra, jmenuje se Shivanetra, používá se i v indické tradici, ale například k nám hodně jí propagoval vlastně matematik Pythagoras, který nebyl jenom slavný matematik, ale jí měl svoji mystickou školu, mystické vyučování, kde se učila kosmologie. On byl hlavně mystik, až v druhé řadě byl matematik. Takže to se jmenuje tráták. Používá se k tomu tato svíčka. Nejlépe, pokud ta svíčka je zhruba takto široká, že nejsou vhodné takové ty hodně široké svíčky ani třeba čajové, používat je dobré k tomu tu frekvenční hudbu 852 Hz, protože ta vlastně ten plamen svíce na tu frekvenci reaguje, i naše šišinka. A ta technika se základní, já asi řeknu jenom tu zkrácenou verzi, ten tráták má samozřejmě i rozšířenou verzi, která je daleko třeba silnější nebo účinnější. Že zapálíme si svíčku a důležité je dát tu svíci nad úroveň očí, to znamená, že když dáme dolů, propojujeme se s podvědomím, když dáváme do úrovni očí s vědomím a nahoru nad vědomím a jsme samozřejmě v meditaci. A nejdříve upřeným pohledem, který máme zastavený oči, pozorujeme prostor nad plamenem svíčky. Tam je ještě důležité, že nepozorujeme plamen, ale ten prostor, kde se ta energie toho ohně přeměňuje v takovou jemně hmotnou. Tam můžeme vidět třeba i auru toho ohně. Tak a pozorujeme upřeným pohledem. A po zhruba 3-4 minutách upřeného pohledu si zavřeme oči a nadechujeme, vytvoříme takové energetické kolo mezi naším třetím okem a plamenem svíčky, to znamená nadechujeme pránu svíčky, vydechujeme zpátky. Pokud začneme cítit, vnímat hodně světla, což je samozřejmě dané i tím plamenem, tak do toho světla se jenom uvolníme a meditujeme do něho. Jo, my samozřejmě vidíme i trošku ten plamen, protože jsme ho předtím viděli, ale je to i taková jako kdyby pomocná technika, jak se uvolnit do světla. Jo, že člověk se uvolní do toho světla, protože ví, že to třeba pochází z té svíčky, ale potom, když do toho medituje, tak se později, když se aktivuje to třetí oko už samo o sobě, tak se do toho světla jako uvolní a dovolí tomu, aby ho vlastně prostupovalo. A ten tráták může trvat 7 minut až třeba 30 minut, je to další technika. A asi bych sem spíš navedla diváky, aby si stáhli ten přesný postup zase na těch mojich stránkách. Je to zdarma, protože je tam jakoby více těch
více těch kroků, ale ty základní jsem tady zmínila, tak jenom kdyby se člověk chtěl opřít nějaký jako návod napsaný, tak může si to stáhnout a je to asi snadnější. Dobrá, tak my vám moc krát děkujeme a budeme se těšit třeba zase příště. Jasně. Já jenom chci říct, že já vlastně jsem nadšená, že tolik lidí začalo teďka ty techniky na aktivaci třetího oka dělat, třeba i v tom online kurzu, protože mám pocit, že všecko, co člověk dělá, nebo dělá nějaká větší skupina lidí, tak se mění to morfické pole a ty techniky toho třetího oka i potom projasňují ty nižší čakry, jo, že my vlastně z toho třetího oka projasňujeme čtvrtou, třetí, druhou i první čakru a nejdeme teda jako kdyby od spodu nahoru, ale jdeme ze zvrchu dolů a ta cesta je vlastně stejně účinná. Stejně krásná a účinná. Dobrá. Tak moc krát děkujeme a ať se vám daří. Taky děkuju, ať se vám taky daří. Naschledanou. Naschledanou.